6 lidí dnešní HVK, neboli hodnotím vaše kanály, bude asi hodně pozitivní, protože budu hodnotit svůj oblíbený podcast kanál Brocast. Co se týče banerů, tak co víc si přát, jo, než vidět jejich studio a pěkně to tady mají rozmístěné, dokonce vidíte i jodu tady uprostřed jejich ohníček, který je vlastně fejkový, křesla, které je každé jiné, i vzadu vlastně naházené dřevo, nápis broadcast, co víc si přát, jo. Tam pěkně udělané na banneru. A tady máme ještě profilovku. A profilovka to už je ten jejich styl, jo co používají na celém YouTube kanálu i v náhledovkách. A líbí se mi to, že to je ve stejném stylu, možná bych chlapci dal barevně. Tady je to zvláštní, že některé podcastové kanály mají zvlášť výstřižky z videí a tady to mají dohromady. Jo? Tady mají podcasty celé jako v celé své délce, což je super, bez Hero Hero, což miluju jo, na Brocastu prostě. TOPka, tak dávají v celé uh, své krásy třeba tady uh, o show businessu s Ondřejnou tým 3 hodiny 28, to prostě chcete vidět, to je takový kurz show businessu, a potom ty vystřížky dávají taky tady, jako není to špatné, kdo chce, si zapne to, kdo nechce, uh, tak si to nezapne, no. Já je odebírám, což vidíte, a třeba nesleduju uh, až tak moc ty výstřížky, ale když si pustím celý, celý podcast, tak uh, mi to nedává smysl ty Ale někdo uh, třeba mladší nechce poslouchat celé podcasty, tak si dá třeba na ten výstřížek. Jo? A co týče uh, náhledovek, tak uh, mně se to strašně líbilo, ten design toho X vzadu a prostě hned poznáte, že to je broadcast a hned to vidíte mezi těma ostatními videama uh, na, na, YouTube. Takže pojďme na letní grilovačku. Teď přišla spasitelka, která ti řekla, že prostě když jsi holkách, chceš uspokojit chlapa, tak musíš... Tohle to nesnáším, jo, když uvidím, co v díle bude. Jo. Já bych tam tohle to vůbec nedával, kdyby to byl můj podcast. Abych to přeskočil, protože tady začíná epizoda asi. Jo. Vy jste se asi úplně postali. Tohle nemůžete vydat ani minutu. Po poradě vyššího managementu jsme se rozhodli, že si vezmeme inspiraci z Richarda Chlada a Ilona Maska. A všechny ty darmožrouty vyházíme. <skrý> Takže tady máte celou letní grilovačku tak, jak byla na to. To, to třeba nepotřebuju slyšet, jo? Proč? Já nevím, proč se hned nevrhli na tu letní grilovačku, jo? Čena, dobře se bavte. Partnerem našeho podcastu je jako vždy... Jako chápu, že partnera musí zmínit. Vždycky je naše značka přírodních doplňků stravy a roha. Máme teďko menší. Líbí se mi, že mají svoji značku a na té vydělávají a tím pádem nemusí dělat hero hero, jo? Novinku máme novou formu vitamínu C, která je mnohem šetrnější na trávení, než byla ta. A je fakt jako, že kde to jinde dávat než tady, jo? Uprostřed podcastu vás to bude hodně rušit, tak na začátku videa je to takové šetrné, že to člověk může přeskočit, no ten, co on to nezajímá. Kde je začátek podcastu? Ještě tady je nějaká jiná reklama na WineGeek. Skvělý vína, tak běžte na winegeek.cz a něco si tam objednejte. A když při objednávce zadáte slevový kód 10 brouka. Zatím vás to video nebaví, že? Zatím vás brouka znát, ale počkejte, co přijde. Tak se vám načte i 10% sleva. Díky, Marko, a jdeme na to. Takže natáčíme, jo. A vtipné je, že ty vína, co teď propagovali, tak to je jejich kámuš, jo. Takže všechno je to vlastně a takové kamaradičkování a není to kamaradičkování, je hnusné slovo, ale já to myslím v dobrém. A není to prostě s korporacem a nějaké vyjednávání. Ale hmm. je. Tak si ťukneme, aspoň ještě. ještě. Pánové, je na zdraví. Já. Já. Jsme... teď už začíná ta show podívejte se na to studio, je to krásné luxusní studio, každý záběr prostě se mi líbí to nasvícení a všechno je to husté a rád bych tam prostě seděl jo s nima to máte prostě chuť a, být ten pátý host jo prostě a myslím, že to tak aj vnímáte, když to posloucháte další dobu třeba po hodině, tak už si říkáte jo já tam vlastně sedím s nima a poslouchám kámoše prostě u ohničku jo. Tak, takový vibe to má dobrý Uh, že to je neskutečné. To je neskutečné a je to nejlepší podcast v na naší České republice, možná i na Slovensku. Jsme se neviděli. Na, zdar. na zdar. Jo. Na zdar. A tělen dva, Vilem, uh, uh, Vlašic a Honza Polička jsou stálými hosty, jo. A přitočme to do střed. Tady je třeba Vilem Vlašic, vidíte to uspořádání, jako je to skvělé, je to skvělé. Já byla v backstage, ale fakt jako včera s Frajerem zpívala Určitě byl backstage. Ten ohník vypadá skutečný, takže paráda. Tak jako, Tyde, sorry, sorry, <laughs> tady, sorry, tady, ale, nabízí tohle, tak to bys byl blbý, kdyby si vzal backstage. Uch, no. Ale a prostě úplně jako zvrátila internet během jako pár dnů, týdnů. A jsi získala srdce mužů i žen. Tak ty vole, to je... Oni mají takové koncepty, aby se to pochopili. Třeba reapsan letní grilovačka, tak to je prostě, že se baví o tom, co je zajímá s přáteli, jo? A s těma dvouma. A s protože oni jsou vlastně dva bráchové a pozvou si vždycky nějaké hosty. Jo. Ještě tam mají vlastně uh, stříhače. ale když si zvou Honzu s Vilémem, tak je to vždycky spíš o té srandě, ne ne nerozebírají vážné témata, uh, znají se fakt jako léta, takže to nezabírají tak do hloubky. Tak pojďme na někoho, koho neznají a dáme si toho Ondru Novotného. Když jsem byl malý, tak jsem vždycky nenáviděl, když... Zase ukázky, tak já vám ukážu, jak to děláme, a to vždycky přeskakuju že máme za rok nalítáno to, co většina jako lidí za třeba deset sezon. Jo, protože spousta těch letců a těch letadel stojí že jo, na tom letišti, protože to jsou jako kluci, co si to leštějí. A... Hlavně, jak je v tom gauči, tak u podcastu je to dobré, protože nevidíte jako, že je břícho. Jo? Jak je host takhle dozadu a má nohy nahoře, nebo i tenisky vidíte, tak je to super prostě pohled za mě a takový pohodlný. Pro, i pro hosta, než být u toho stolu a sem tam vidíte prostě, že má třeba člověk přícho, jo? když je to z toho úhlu. Já s tím třeba mám problémy u podcastu a takhle. Jo? Přitočíme to doprostřed, abyste viděli i ty bráchy, co dávají ty otázky. Jo? Ale zrovna s tou grafikou tomu rozumím. Jo, on to možná lidi neocení, ale já přesně vím, kolik je pixelů mezi Tradeland tím, A když to tam nesedí, tak mě to mrdá a musím to jí dopravit. Tak, Takže no, to je vím úplně přesně. Prostě já bych to viděl a to mě na tom no, no A to je to nejhorší, že víš, že mě Renča ukáže fotku a co na to říkáš? A já... Už jsem trošku chytřejší, že jo? takže vždycky to pochválím. Slyšíte kvalitní zvuk, mají stejné mikrofony jak já a mají to prostě vychytané, že to je kvalitnější. Možná i díky tomu dřevu, co má Ondra vlastně novotný za sebou. <laughs> a pak řekneš, tady je prostor pro jo, super. Mm -hmm, takže co tam špatně? A říkám, ne, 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 super. <laughs> a říkám, No, tak to řekni a, tak tady prostě ta ruka, tady jako světlo, tady je taky. Víš, že jsem nemocný. Prostě. Vidíte, teď se dozvíte něco z myšlenek Ondry novotného, a není to prostě jenom o tom, uh, zabavit se a mluvit o různých tématech, co byste mluvil v hospodě, ale už se něco dozvíte. Jo. Z těch náhodovek poznáte, co vlastně zajímá Adama a Tomáše, ty brachy, bratry. Tady máte třeba starověký Egypt, což je zajímavé, biznis a politika, středověk, což je podcast další zajímavé, miliarda z posvětí, životní restart, takže mají to spíš dané o tom, co zajímá člověka k potníkání nebo k motivování k nějaké činnosti. Jo? Nemají to úplně pro srandu, jo? Nějakou, i když ty letní rolovačky jsou, ale mají tam prostě i ty myšlenky, které si můžete zapisovat a třeba nebo nějaké filmy, které vás namotivují nebo nějaké knihy, co vás namotivují prostě zlepšovat se v činnostech, co děláte vy. Jo. Takže, ačkoliv to zní jako zvláštní, že broká, si bude sranda i tam se směje na profilovce vlastně, Adam, že jo, tak není to jenom o tom, fakt jako jdou tvrdě i za těma vědomostma a za v některých dílech, já jsem viděl strašně hodně dílů, myslím, že oslavují od řádku, že jdou tvrdě i za myšlenkama, jak žít život a tak, jo, za těma fakt jako podstatnýma věcma. A myslím si, že tohle to je fakt kvalitní podcast a i v tom, že to nedělají prostě na Hero Hero, protože na Hero Hero to musíte fakt sekat pravidelně, jo? A musíte dávat těm fanouškům prostě nějaké, nějaké benefity a tady jim dávají jenom ty doplňky stravy, takže kdyby dva měsíce nebo tři měsíce jste nevydali video, tak je to v pohodě. Ale už jsem zažil kanály, co dlouhodobě natáčeli, potom se vrátili a všechno bylo v pohodě. Jo, třeba Moon, ten přes letu vůbec nenatáčí, jo, a dělá si nějaké a, animace a potom to po letě vydá a je furt na velmi dobrých číslech. Takže ono se to dá fakt dělat různě a tohle, to, a, jak to dělají oni, pomocí té arohy, jo, ten tu propagaci a že získávají prachy díky té rohy a nějakým sponzorům, tak jim to dává větší možnosti, větší svobodu. A což je důležité a myslím si, že i to je téma vlastně v rokastu svoboda pro jednotlivce. Jo, jestli jste, cítíte dobře i ve své práci a jestli se celkově cítíte prostě dobře nastavený, máte dobře nastavený mindset a takhle. Jo. A zvu si i netradiční lidi, samozřejmě tady ex premiéra, jo. Což se mi nelíbilo, jo. Takže mají i takové rozhovory, ukážeme si video. Což uh, já to dám doprostřed, jo, abyste to viděli. Uh, nelíbilo se mi v tom, a já měl spolu že... Pustu jiných názorů než Jiří Padoubek, ale on byl úplně jinak... Uh... OK, prozadím vám to. Že Mirek Topolánek celý podcast nezavřel pusu. Furt kecal, jo, a to se mi fakt nelíbilo. Tady máte, všechny záběry jsou na něho, jo, to nebyl podcast, to byla one man show, to nebyl broadcast, jak ho známe, jo. Chápu, že to... Uh, kluci nechtěli smazat, když s ním byly tři hodiny, a jsem tam něco, jako se zeptali, ale málo, ale bylo to fakt a, něco, co jsem nepotřeboval slyšet, jo? Bylo to One Man Show a ma, One Man Show Mirka Topolánka. I One Man Show Kazmy, není jenom o Kazmovi, jo. <laughs> ale tady to bylo a, hrozné v tomhle tom směru, protože já o Topolánkovi tolik vědět až nechci. A teď vlastně vydali dneska Mareka Prchala. To byl bavič, musíte si vědět. Neviděl jsem to zase, jo. A to samé, Ukázka díl, a, reklamy a... A díl. Tak koukali jsme na mě do monitoringu zmínek, jak v tištěných médiích, onlineových médiích. Televizi, přátelé, televize taky můžeme, když tam někdo něco řekne, vy tam řeknete moje jméno, hmm. tak mě to spadne do monitoringu. Hmm. Někdo pře přepise? To někdo před, to nebo jak to funguje? Nevíš? Funguje to tak, že to někdo přepíše, asi nějaký ajíčko. Pozvali jste tam Marka Prchala, který je Pojený prostě s Babišem, jo, že tam pomáhal s tou kampaní a takhle, ale neptají se ho na to, jak je Babiš, teda z začátku asi ne, myslím si, že to nepůjde o to, dostat ho nějak jako potlák a aby řekl nějaké důležité informace k tomu, aby potopili Babiše nebo něco. Jo. Chytře si pozvali Marka Prchala na to, co umí nejlíp. To je marketing. Tady je napsaný nadpis. Jak jsme z Babiše udělali celebrity. To je zajímá. Jak dospět k tomu, abyste z takového člověka udělali? A prostě premiéra, jo, Meisterstik, prostě, oni dělali ty kampaně výborně, jako, nemůžete říct, že ne, jo, že ty banery, uh, Facebook a všechno, že mu ze za začátku neradili dobře, jo, výměna loga, to vš za to vš všechno prostě může tým Marka Prchala, jo, tohohle stýpka, jo. Ten by udělal premiéra ty vole i z, nevím koho jo, i z Turka, podle mě, jo, <laughs> klidně, jo, i z Filipa Turka, protože tenhle ten týpek uh, ví, kudy běží Sajíc v tom marketingovém světě. Viděl jsem nějaký rozhovor, že nevěděli, jestli ho tam vůbec dávat, jo, na ten svůj YouTube kanál, že si nebyli jistí, ale já si myslím, že přesně tohle a může dělat broadcast, jo, protože není placen s lidmi, lidmi na Hero Hero, a mají to prostě ošefované jinak, můžou udělat i takové kroky, které se nemusí líbit každému. Jo. Marek Prchal třeba není oblíbený u všech lidí na světě jo, nebo na v Česku, ale třeba Slováci ho neznají a chcou si vzít nějaké ty myšlenky. A nebo mě třeba nejde až o tu politiku a chci si taky zebrat nějaké myšlenky, které by, mi zlepšily, které by zlepšili moji propagaci. Super, že si berou i takové hosty, které jsou prostě kontroverzní, jo? dejme tomu, i kdyby se tam vzali třeba Rytmuse, tady, tak je to kontroverzní, Turka se tam vzali, a že se toho nebojí, což se mi líbí, jo? že hodně lidí si bojí, se bojí takové kontroverze, ale Brokaz ne, Brokaz je v pohodě, v čilu, dokonce i vlastně toho, a ono se to díky, vlastně stalo díky Brokastu trošku, jo? že oni si tam vzali toho toho Richarda Chlada, jo? tady vidíte, Mera z posvětí a tež tam řekl nějaké myšlenky, jak nahlíží na ženy, a tež se mu to úplně jako nedářilo dobře podat asi a lidi he ho hejtovali, i vedle něho vidíte Radka Vávru, jo, Tež vlastně broadcast objevil Radka Vávru, jo, první uh, podcast měl tady z Brocastu uh, s klukama, a potom s něho udělal jako kdyby hvězdu tím, že další podcasty ho chtěli, takhle. A potom udělal nějaké přišlapy, nějaké velké přišlapy, samozřejmě Kickstarter a takhle. A lidi ho třeba už tak moc nemají rádi a už už po těch letech zase mm, u některých lidí nevyvolává takové nadšení, jo. Takže a i tak si ho vzali po druhé. Takže to si mi líbí, že si dělají, co chcou, no hlavně to dělají dobře a zvou si zajímavé lidi. A samozřejmě a vy očekáváte, že vám třeba ukážu víc z toho podcastu, jak to tam probíhá takhle, tak vám to ukážu a dáme si třeba díl a od Marka Prchala, protože ten jsem jediný neviděl a plánuju ho schlednout celý. Jajíčko, nebo to někdo pak zkontroluje. ty přepisy si dělají úplně běžně a on za ty, ty firmy čaržou potom ty. Jasně. On jsem třeba vůbec nevěděl, jo, že cokoliv se napíše třeba o mě což si toho moc nepíše, že AIčko zjistí a hned mi to pošla SMS, jako že někdo o tebe píše. Ty vole, to je masakr. Mě by to hodilo třeba i s videem, jo? že někdo o tobě natočil video, cože? je. Takže hustý. A koukali jsme i do monitoringu sociálních sítí, kde um, se nám povedlo naklikat můj starý modul, kterým jsem se monitoroval, abych věděl, zda někdo nový neřekl něco geniálního, díky čemu bych si mohl připadat, že jsem debil nebo že se dobře bavíme. Přišli jsme ke komentáři osamělého. Hej, tři jsou vždy osamělí, přátelé. Pokud jich není 300 tisíc na letenský plán, tak jsou vždy osamělí, ale i tak jsou. Komentátoři jsou vždy osamělí. Kde je napsal nějaký pán nějakého článku, podle mě prchal morální zrůda. Moc dobře věděl, co tvoří a jakému zlu slouží. Zmetek, mezera, tři tečky, čili výpustka, hotový. Hm. E, kdybychom věděli, v kolik hodin... Vidíte tu atmosféru, je to super atmosféra, kázi to tím notebookem, jo, já si bych to úplně ne nebral notebook, ale vidíte to dřevo, to je fantastický nápad. Ono je to fakt dobrá akustika, jo, to dřevo a ten nápis Brocast, jak mu svítí prostě ta červená na hlavu, to je super, ten ohniček. Tohle to vymýšlel někdo, kdo má, a v tom oboru nějakou praxi. Hodin, což teďka nevidíme. V kolik hodin to ten pan psal, tak bychom si měli udělat obrázek o tom, v kolik hodin má ten čas na toto leto psát. Uhum. Možná z dostatku jiných činností. Asi bych řekl, že ty hláškaři jsou často uh, topičkou, protože jsou vlastně sami. Uh, nebo protože něco štve dobře, ale musí na to být sami asi. Ok, ten díl úplně není vypovídající s tím, co Broka dělá, protože tady to je většinou přednáška Marka Prchalého. Oni říkali, že to bude trošku jiný díl, specifický. Tak dáme si jejich klasický díl, jo, abyste nebyli ochuzení od tu atmosféru, která je fakt jako při opíkání bustu u ohně. Jo. A dejme tomu ten Ondřej Novotný. Mocný prostě. Hmm. Jo, já vždycky někde přijdu a když jsem říká, co na to říká, říkám, hlavně se mě neptejte, co na to říkám. Já jsem nemocný, já, já, si nemůžu pomoct. Já přesně včera se dělám na ten hokej, já nemůžu vypnout tu hlavu, která vidí těch 1500 chyb prostě jako za minutu, jo, který jako udělali a mělo to být jinak, aby to ti kluci měli hezčí, aby to ten Radegas, který do toho spěne smyslný prachy, měl hezčí a tak dál. Jo. Teď já přijdu prostě jako na akci do tu areny že jo, a se ti někdo něco zeptá. Už jsem se naučil docela profesionálně lhát, takže jako. OK, dáme si ještě závěr, tam budou asi víc kluci uh, kecat. Máš třeba nějaký kurz nebo nějakou knížku? Nebo nebo něco v týlenství tý oblasti. Vidíte, snaží se zjistit nějaké, nějaké to jádro, z kterého čerpá, abyste byli taky lepší, abyste to třeba přečetli a takhle. Takže to se mi na Brocastu líbí, že jde pod pokličku. Co tě třeba hodně posunulo? Nebo nějakou myšlenku, co ti třeba nějaký z těch lidí, nějakých mentorů třeba, nebo tak někdo dal? Mm -hmm. Já se na tohle vždycky jako musím připravit, ale mám samozřejmě různé a vždycky jsou to nějaké aktuální knihy. K tomu, co zrovna řeším. No. Ale teď jako bych ti asi nedokázal, Čeče, nic, nic z toho jmenovat. Je to sranda, protože nedávno jsem na to měl přednášku a donesl jsem tam fyzicky ty knížky a, a bavil jsem se o tom s lidmi. Ale teď tivo, tady jsem úplně vydal. A není to online někde ta přednáška? Hmm, není, myslím si. Není. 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 A nebo jinak, ale my jsme to měli, mm, jak jsem ti říkal mimo záznam o tom, o Michaelu jak říkal tu, že když začíná knížku, tak ti dostane hned mm -hmm. to, první větou. My jsme měli vymyšlenou otázku, ty ho to tady na papíře jako první, a to bylo, dostal jsi někdy radu, která ti změnila život, jo? nebo která ti jako něco změnila místo toho jako k té knížky. Jestli máš něco, co ti třeba řekl táta nebo, nebo, nebo kamarád nebo manželka, až, že jsi něco jako uvědomil. To je úste, že fakt jdou do toho jádra, jo? což tohle z toho, tohle z toho otázku ne, neřeknete prostě typkovi na ulici, neřeknete to, nezeptáte se na to i nějakého kamaráda, co sedíte spolu v hospodě. Jo? Tohle z toho je fakt jako jádro věci a málo kdo dává takové deep rozhovory, jo? Ono to je fakt nejlepší, když už jste u toho ohně a znáte se v trošku víc, anebo jste právě pozvaní do podcastu, abyste tohle s lidma řešili. Tohle je fakt, co potom lidi posouvá, takové důležité myšlenky. A jednou si řekl, aha, tak, tak takhle. Jo, tenhle ten moment. Tak tato na mě naučil to chování se k těm lidem určitě. Anebo to vnímání prostě toho světa. Těch různých nechci říct sort, ale prostě jakoby úrovní jakoby těch lidí, kteří prostě jsou a jedno, jak to škatulkuješ, Ty lidi to nemají rádi a vždycky to zní škáda, děska to nejde říct hezky, ale tak to prostě je. Uh, jak říkají někteří, je v zámku a v podzámčí. Mm -hmm. Ale no, či, či se na to dneska špatný asi. Normálně to sypu a dneska, dneska to nedám do uh, dohromady. Jako určitě mám jako spoustu takových, spoustu takových věcí, a, než... a hlavně jejich ingredience je víno, jo? že když si s hostem dají právě to víno u ohně, navodí takovou příjemnou atmosféru a vidíte, že ty lidi se o toho baví, což je důležité, protože u některých rozhovorů třeba v DVTV mi nepřipadá, že by se ty hosti nějak bavili nebo těšili na to, jo? nebo u některých podcastů, ale tady vyloženě se ti hosti přišli bavit jsem schopný ze sebe vyplodit tuhle chvíli nějaký příklad, který by stál za to. Nevadí, ale Neodpustíme si poslední otázku. A ty si řekl, že jí máš, je že máš duchařskou A duchařinu, to vždycky dávají na, na konec duchařskou historku, tak to já osobně přeskakuju, jo? protože já duchy nemám rád a <laughs> já nevěřím na to, ale nechci to poslouchat a takové ty hororové historky, nemám to rád prostě a nic mi to nedává. Jo? A díky vlastně vám, že to pro nás děláte, jo, Adame, Tomáši a Lavine. Jo? to je ten střiač. <laughs> OK, zatím čest.